tam někam legou. Jo. No 3. A cicles? Ne. Já jo. No, protože Na jsem tě mobilu. vyhrál. Na mobilu. Taky jsem si to vyhrál. Protože mi to jde... Je 20%. 28. Nebo 28. Já to vidím špatně, nebo i vy tam vidíte špatně. Tomu geometrii došte dobrý. Já jsem Marvex. Ještě vám ukážu, jak umím vyhrát aerobene robot na 3. Už ho vyhrál dokonce. No, vyhrál, ale já mám vyhraný úplně všechno, takže to je jedno. Jo, teď se můžete koukat, protože aerobene je hrozně těžký, že jo? Jo. A aspoň můžete vědět, jak se to dělá. Ta třetí mince vám potom můj kamarád vysvětlí. Jo. Nebo Vašek. No. Když takhle dělám něco, tak potom to mám rozmazaný a mně se to nelíbí, protože je to úplně mluvám si, že mluvím prostě, ale musím. Jo. Protože ty mobily točí hodně debilně. Že jo, Vašku? Jo, já to točím na mobilu. A hraje to na tabletu. Jo. Bych vám řekl. Jo. A Aren Robots je úplně hrozně těžký. Jo. Už to vyhrál celý. Mám vyhranou celou tu. A měli byste dostat 4. level. Ne, ale ta reklama je debilní. Jo, tak A ukážu vám, jaký všechny kostky mám. jo. A měl jsem i tuhle, ale potom jsem si to vymazal. Můžu vám ukázat, jak se to získává. Je hodně dobrá. Počkejte. Kde máš 81%? Na tu kostku, co teď chci vyhrát. Mně to nejde nějak. Ukaž ještě, co jsi měl. Ukaž ty poháry. Počkej, Ty musíš mít jako ještě. A teď tam máš kolik procent? to já nevím. Aha, jedna kostka dává 1%. Ne, někdy dostat za 2 kostky 1%. Takže za jednu kostku 0. Někdy jo. Počkej, já se teď kouknu. 87. Jo. Takže my to asi uděláme v příštím díle. Ale, nebo si zkusím teď něco Ne, vyčítovat. to je zrcadlovka, to je úplně No, jestli vidíte, tak vidíte mého kamaráda. Zrcadlovka. Taková zrcadlovka pro nás. No, mobil to je strašný. Jo, na mobilu. Tak ahoj. Počkejte, ještě trošku ještě dotočím aspoň 4 minuty. Tak se měli.